jsem tu s Vláďou a Natálkou a natáčeli jsme Too Cool for School. Doufám, že se vám video líbilo dneska s košilí a tričkem a sukní. Tak mi schválně napište do komentů zase, proč máte a proč nemáte rádi školu. A no, uvidíme se tam, no. A like potěší. No a všichni milujte záškoláctví.